Dnes si ukážeme, že i v úplně normálním autě s manuální převodovkou lze řadit bez spojky. Podívejte se. Dokázal jsem to tak, že když nezrychluji ani nespomaluji, můžu převod vytáhnout. A ten druhý zařadím poté, co motorem srovnám otáčky hnací hřídele na úroveň hřídele hnané. Jedu třeba na čtyřku, povolím plyn, najdu si okamžik, kdy ten motor ani nezrychluje, ani netáhne, vyřadím, nechám otáčky trochu klesnout, zařadím zcela bez spojky. Takže smysl je srovnat otáčky na neutrál, na tu úroveň, která tam bude, až další převod zapadne. Pak se to skutečně obejde bez jakéhokoliv počítání zubů a jiných nežádoucích efektů. Při podřazování, to znamená ty otáčky zvýšit, udělat takzvaný meziplyn. A je to tam.